Je sobota, 5. března roku 2016 a ve Gbelích je živěji než jindy. Začíná se zaplňovat centrální park, otevřená je základní škola a ulicemi Gbel se dneska nechodí, ale běhá. Začíná totiž jubilejní 30. ročník silničního běžeckého závodu Palestra Gbelská desítka a s ním vlastně i celá běžecká sezóna. Už jsme tady v tom parku po několikáté, snažíme se to pořád vylepšovat a i to rozdělení toho parku na takovou tu sekci těch dětských běhů, potom ten doběh, vyhlašování stánky partnerů, tak ve spolupráci s městskou částí Prahy 19, tak se nám to docela daří a myslím si, že už si to sedlo. Letošní ročník závodu není výjimečný jen kulatou třicítkou. Závod totiž už zdaleka nepřipomíná tu komorní akci, kterou býval před lety. Letos byly rozdány rekordní 2000 pořadových čísel. Možná už to bude ale po šestý, po sedmý. Jsme sem jezdili ještě, když to byl menší běh, kdy tady startovalo mnohem méně účastníků, kdy se startovalo z jiných míst a trať se několikrát změnila. Teď už je to velký závod a to pořadatelsky je to velice pěkně zorganizované. Větší než kdy jindy je ale také zájem o dětské běhy. Ty probíhají před samotným velkým závodem jako součást doprovodného programu v centrálním parku, kde je také cíl závodu. Ani takový dětský závod není žádná sranda a je tu potřeba sebevědomí, stejně jako tvrdý trénink. Nějak speciálně jsme nepřipravovali, občas sportujou, tak uvidíme, jak jim to půjde v závodě. Třeba i na ten závod trénovala jsi? Zena ne, protože jsem jakoby o něm se dozvěděla včera, ale chci hlavně vyhrát. Ty trénuješ, máš ráda běh nebo atletiku? Ano, já chodím na atletiku dvakrát týdně. Byla spousta dětí na to nějaké doprovodné závody. To se mi moc líbilo, to je prostě nádhera. Když probíhají ten druhý okruh, tak to je prostě skvělý. Už máme za sebou dětské závody, takže už se nyní můžeme přesunout na hlavní závody na 5 a 10 kilometrů. Tady v Železnobrodské ulici, místě startu, už to pořádně houstne a to doslova. 2000 lidí to tu ještě nebylo. A houstne i nervozita účastníků, vždyť to za chvíli začne. Mnozí na závod trénují měsíce, někdy i po celý rok. Jsem dobře připravený, jako tradičně každým rokem, trénuju pravidelně, takže se nemám čeho obávat. No já se těším už od prosince, co jsem se přihlašovala. Tak těším se dost, trénoval jsem tak dvakrát, třikrát týdně. A běžím tak o to akademický mistrovství republiky, no. Pořadové číslo má i student Palestry a vrcholový skifař Ondřej Synek. Stejně jako v předchozích dvou letech, závod odstartuje výstřelem z pistole. Letos ale poprvé i poběží. Jak to skloubí dohromady? No, tak já jsem měl v plánu, že toho nejrychlejšího zastřelím, ale je tam slepej náboj, takže to nepůjde, tak vystřelím a pak se nějak zařadím k ostatním a poběžím. Za 10 sekund vyrazíte do závodu, který je pro vás nachystán a který, doufám, bude pro vás jenom příjemný dnešního dne 30. ročníku Palestra Gbelské desítky. A Ondra Synek vás pouští do dnešního závodu. 30. ročník Palestra Gbelské desítky je odstartován. 2000 běžců vyráží do tratě, ať už na 5 nebo 10 kilometrů. Ještě jednou vás prosím, váš první zatáčce, buďte opatrní, ať vás všechny v pořádku máme co možná nejrychleji v cílové lajně 30. ročníku Palestra Gbelské desítky. I letos mají závodníci tradičně na výběr ze dvou tratí, 5-kilometrové a hlavní 10-kilometrové. Ta 10-kilometrová ale v roce 2016 doznala určitých změn, i když hlavně z nutnosti. Část původní trati je totiž uzavřená. V Satelicích letos závodníci na kruhovém objezdu nezamíří ulicí k Cihlně, nýbrž ulicí k Radonicům. Trať vlastně obkružuje Vinořský park. Kromě Satalic se tak závodníci podívají i do Vinoře. Odsud pokračují Vinořskou na kraj Satalic a pak cestou lemovanou naváděcími světly pro letadla zpátky do Gbel. Pak už musí pokračovat podél trati, aby triumfálně proběhli tunelem a finišovali ve středu centrálního parku. 17 minut po startu závodu do cílové rovinky vbíhá první závodník 5-kilometrové trati. Lukáš Svěchota dobíhá jako první s časem 17 minut a 1 vteřina. Dlouho na sebe ale nenechává čekat ani vítěz 10-kilometrové trati. Dobíhá zhruba o čtvrt hodiny později s časem 31 minut a 31 vteřin. Jeho jméno je Pavel Kubričan. Běželo se mi dobře, tempo bylo super pro mě, nakonec jsem vyhrál, takže běželo se mi výborně.
Triumfu vítězství a tedy i cti postavit se na bednu se ale dočkalo mnoho dalších závodníků. Celkem se totiž vyhlašovalo přes 20 kategorií, rozdělených třeba podle věku nebo pohlaví. Na své si ale přišli i neběžci. Pro návštěvníky byl připravený bohatý doprovodný program. Armáda například předvedla ukázku se cvičenými psy. Odvážlivci si také mohli díky partnerovi závodu organizaci Světlo pro svět vyzkoušet, jaké to je být nevidomý, a nebo se posadit do téhle atrakce, kterou na pouti rozhodně nenajdete. Každopádně gratulujeme všem vítězům a už se těšíme na další ročník.